A my máme porodce na svých místech a vrháme se a otevíráme tímto okamžikem třetí nejstarší kategorii Národní přehlídky dětského verbuňku, kde vám zaverbují verbíři od 13 do 15 let. A jako první se vám představí 14-letý verbíř ze Starého Podvodova Štěpán Bařina. Štěpán vám zaspívá a zaverbuje verbuň s názvem Písalaně moje milá. Štěpán Bařina. Štěpán Bařina ze Starého Podvodova právě doverboval a přichází na scénu 14-letý Radim Grbavčík z Hlohovce. Radim Grbavčík si přichystal pro dnešní národní přehlídku verbung s názvem V lesi ptáček preletuje. Verbovat bude 14-letý Radim Grbavčík. Lesy ptáčku, já letuju na jara. Lesy ptáček,
Potlesk patří právě jemu a přichází třetí v této třetí kategorii nejstarší Dominik Herzán ze Starého Podvorova. Dominikovi je 14 let a zaspívá a zaverbuje verbuň s názvem Dalmácia. Dominik Herzán. Dotančil a doverboval verbuň k Dalmácia a my budeme opět měnit muziky. Děkuji cymbalové muzice Matěje Kůrečky a vítám opět mezi námi známé tváře cymbalovou muziku Mladí Burčáci. Pánové, moc krát vám děkujeme i ženě, která je v cymbalové muzice Matěje Kůrečky. A rovnou představím také čtvrtého verbíře třetí kategorie verbířů od 13 do 15 let. A uvidíme, jestli tady budou nějací fanoušci i pro Šimona Janku ze Sadu. Šimon Janku, 14-letý verbíř, který to měl sem velmi blízko, také tady navštěvuje místní folklorní soubor a dneska se vám představí s verbuňkem Dočkajte vy, novoměští pánové. Šimon Janku bude zpívat a verbovat za doprovodu právě se dolaďující cymbálové muziky Mladí Burčáci a pod taktovkou Zdeňka Staška. Já doufám, že to tak pěkně vyjde, než dokončím slovo. A vyburcuju vás k držení pěstí také pro Šimona Janku.
děkujeme za nádherný verbuňk a my postupujeme dále a představuji vám Antonína Šťastného, který právě přichází. Přijel jsem z Bážan, je mu 13 let. Ahoj, Toniku. Antonín Šťastný vám zaspívá a zaverbuje verbu s názvem Pod tým naším okénečkem. Antonín Šťastný. Starší kategorie a právě přichází Dan Opradovek z Napraděděl. Vidím, že tady má velký fanklub i s nádherným popisem. Danovi fandí Radovan. Dan má 15 let a dneska vám zaspívá a zaverbuje verbuň nedaleko od Karlové Janova. Dan Opradovek. Nedaleko od Karlové Janova, nedaleko od Karlové Janova. Od Adlaně do ní
Děkujeme.